Tam už štěstí přála a šátečkem zamávala, jestli je to tak nějak. Určitě si paní řidička zaslouží, že? Děkuji moc. Jo, tak od nás doklady. Mějte se krásně, hezké svátky. Dostal jsi někdy už nějakou pokutu? Tak když je tam jednu pokutu za 200, tak to je za odměnu. Takže u nás je to pořádku. Toho tolí, děkuju, to stačí. A bramboru máte za to, že jste teda řidičák, jo? Já vám děkuju, jo? Takže... Tak, jak jsme si všichni všimli bez pásu, tak to budeme muset vyřešit. Bramboru.